Dáme kafe? Dáme kafe. Já. Jsme v nemocnici v Karlových Varech na centrálních operačních sálech. Jmenuji se Tereza Langerová a jsem instrumentářka. Pracuji zde téměř 11 let. Jsem Iveta Bobčíková, jsem tady staniční sestrou a pracuji tady taky téměř 11 let. V naší práci musíme být neustále připravený na to se učit nové věci. Každý den je tady úplně jiný. Nikdy nevíte, co vás za ten den tady potká. Na 6 operačních sálech se pohybuje celkem 5 operačních oborů. Ortopedie, gynekologie, chirurgie, ORL a urologie. Práce instrumentářky je náročná, ale velmi profesionální a krásná. Na operačních sálech zažíváme adrenalin, ale navzdory tomu všemu se dokážeme i hezky zasmát. Přijde vám práce perioperační sestry zajímavá? Přijďte k nám na odbornou praxi a my vám všechno ukážeme.